hrajeme Minecraft, jo. Já jsem trochu už hrál a za chvíli ve 20, což je za pár minut, ne, vůbec za pár minut, nevím, nechci to počítat, tak se půjdu dívat na film, no. Ale já už jsem to trochu hrál, myslel jsem si, že natáčím, jenže nenatáčím, mě nějak to spadlo, nebo nevím. A trochu jsem to tady udělal, no. Tady jsem si udělal malinký vězení pro pandy, jo. Možná bych mohl ještě udělat takhle, že bych udělal tohle. Že bych udělal takhle to nechci. Že bych úplně zavřel, že bych tam nechal jenom trochu dírku, že tyhle dvě jsou neposlušní. Nebo poslouchá, jak může panda neposlouchat. Ale prostě nechci tam prostě mít pandy, tak jim takhle nechám díru, že tak se probagnu tou díru, nebo ne probagnu, prostě proletím. A můžu tady prostě dělat věc. Já v chvíli možná, já tady mám, myslím si, že 2 bambusy, takhle velký, až úplně do té věci. A možná, že já si chci ještě něco udělat tady vlastně v tom mém baráku, protože ten je úplně prázdnej, nevím, co sem dát. Možná si tady prostě podkopu a dám si tam bazén, jako v mém normálním educationu, co mám ve škole. A taky bych mohl vlastně teď natočit i video, jak si programuju takovou želvičku. Pan učitel na IT mi řekl, jak se vlastně to udělá. No, takže tak. Ale jo, čím se to dělá? Víš, jak jsem dělala to mezerník 2, inventář, chat, nástroj pro tvorbu kódu. Aha. Já to nechci. Tak. Nechci to. Už to tady vím. Nevím, co teď dělat. Asi možná nic nebudu dělat, nebo si tady udělám tady v tom, si tady něco udělám, až budu natáčet 7 minut, to je. Tak, co bychom mohli udělat? Co bychom se mohli dát? Mohli bychom sem dát. Vezmu to, co bychom se mohli dát. Akvárku ne, to už tam mám. Čili viděli jste vůbec moje akvárku? Myslím si, že ne. Ale myslím, že jste ještě neviděli moje akvárku. Kdybyste se takhle ptali, proč je tady tohle, tak se ptejte mě. Spíš se mě neptejte, protože já tady měl takový plácek, z který jsem nevěděl, co dělat, tak jsem si řekl, že by z toho byl dobrý panda, prostě plácek pro pandy, protože ty potřebují mít prostor. Škoda, tady nemůžu dát takový ten černý přes celou obrazovku, ten screen. Tady bych prostě dal, že teď bych tady dal černý screen, protože tyhle pandy vůbec nemají žádný prostor. No, to je jedno. Ale prostě pandy potřebují prostor, tak jsem se rozhodl, že udělám vlastně to. A jenže tady jsem dal to akvárko. Teď jsem zjistil, že tady mám ten plácek. Takže jsem na to dal, že tu hlínu. Jo. Mně vypršel čas. Snad se vypne video. Tak to je asi pro dnešek všechno. Čau.